Thousands of employees from 31 unions joined Monday's strike against the Czech government's policies meant to keep the country's increasing deficit under control. Unions have denounced the government's austerity package, as well as the expected rise of energy costs. They also oppose the proposed changes to the pension system. Na dnešního protestu se účastníme za prvé na podporu školství, na podporu toho, aby důchodci měli to, co mají mít, a aby vláda konečně zasadla a začala brát vážně požadavky, nebo ne požadavky, ale návrhy partnerů pro jednání v sociálním dialogu. My o těchto důvodech hovoříme velmi silně od zimy letošního roku. A to je od minimální mzdy počínaje, přes nutnost konsolidace veřejných rozpočtů, přes extrémní propad životní úrovně, který celý rok 2023 pokračoval. Czech Prime Minister Petr Fiala said the government will not give in to the unions. He described the protest primarily as a demonstration of the union leaders' political ambitions.